Odborníci z vodoprávních úřadů spolu s krajem pracují na plánu obnovy a rozvoje vodovodů a kanalizací z jednoho prostého důvodu. V mnoha případech se totiž legislativně změnily podmínky pro to, jak správně zásobovat pitnou vodou a hlavně jak bezpečně a podle zákonů odkanalizovat obce. My dokončujeme plán rozvoje vodovodů a kanalizací. V loňském roce probíhal pro Uherské Hradiště a Zlín, nyní probíhá pro Vsetín a v letošním roce vlastně uděláme Kroměříž, protože se samozřejmě změnily některé podmínky, takže děláme aktualizaci toho plánu rozvoje. Ve Zlínském kraji je celkem 307 obcí, z nich 134 má vyřešenou kanalizaci s centrálním čištěním. 142 obcí je odkanalizováno bez centrálního čištění a 6 je v současné době bez kanalizace úplně. A právě to by se mělo změnit. A kraj chce v tomto pomoci. Jsou i dotační tituly z Ministerstva životního prostředí, dnes i z Ministerstva zemědělství a chtěli bychom i nějakým způsobem potom podpořit ty obce. Udělá se nová pasportizace, jak jsou na tom s pitnou vodou a s odkanalizováním, takže budeme přemýšlet vlastně s ostatními radními, zda bychom i v některých případech nepodpořili obce, aby si dokončili vlastně jednak zásobování občanů pitnou vodou, jednak odkanalizování, protože se předpokládá, že třeba tyhle ty dotační tituly nebudou už v následujícím programovém období. To by pak mohlo znamenat, že obce s menším rozpočtem, které by pozapomněly na plánování a přípravu projektů modernizace vodovodů a kanalizací, by na jejich opravy a budování později nemuseli mít finance. Nová legislativa po nich ale bude kvalitní zásobování vodou a odkanalizování chtít. A právě proto se už teď připravují kvalitní projekty pro dotace. My vlastně chceme, abychom skutečně to zásobování pitnou vodou udělali v celé šíři a ve všech obcích, ve kterých a městech, ve kterých to jde, aby to bylo kvalitní, to zásobování a nějakým způsobem pomohli i vlastně těm starostům, protože samozřejmě ty rozpočty od některých obcí jsou velmi nízké a to stejné je vlastně v oblasti kanalizace. Podle radní Zlínského kraje Margity Balaštíkové je totiž kvalitní a odborně zpracovaná dokumentace základem pro úspěšné čerpání dotací. To podle ní platí nejen v oblasti vodohospodářství.